Za velkého zájmu veřejnosti byla v sobotu 15. ledna zahájena v Chebské galerii Růžový kopeček výstava nazvaná Rudolfinum 1874 až 1999, pořádaná spolkem Přátel galerie. Výstava začíná zprávou z německých novin o položení základního kamene této budovy, ve které se po dobu její existence vystřídala celá řada vzdělávacích institucí. U vchodu do galerie je pak symbolicky vystavena poslední cihla z letos strženého Rudolfina. My jsme tu budovu mapovali od 90. let, to se ještě ani nevědělo, že ta budova bude zbořena a tak dál, takže máme tady knížky, které jsou z roku 91 zachráněné. Průběžně jsme dokumentovali fotografiemi v podstatě nezávisle na muzeu a nyní, když ta budova byla zbořena, nebo se začala bourat, tak jsme se rozhodli, že jí uděláme výstavu. Výstava má především ukázat, jak budova žila. Proto jsou zde vystaveny fotografie profesorů, studentská tabla, třídní knihy, učebnice a podobné předměty připomínající každodenní studentský život. Také většina návštěvníků vernisáže budovu Rudolfina pamatovala ze svých školních let, a proto mohli někteří přidat i osobní vzpomínku. Bylo to období, kdy ještě nebylo úplně vhodné nosit další vlasy, takže to byl neustálý boj s našimi učiteli. Byl takový nepsaný předpis, že vlasy musí končit 3 cm nad límcem. Tak si vzpomínám, že v té době jsme přestali nosit košile a nosili jsme trika, aby jsme aspoň ty 2 cm vyhráli. Když tam vidím fotku z Majálesu, že jo, v 65. roce, že jo, tak jsem byl taky zúčastněný teda toho Majálesu a skutečně nebyl první a poslední Majáles, teda, že jo, ale můžu říct, teda, že je škoda, že tato tradice třeba dál nepokračovala, ani třeba už v dnešní době, teda, kdy je to možný prostě, že jo. A jsem tam strávil prakticky celý život. Až v poslední době, kdy se to rozbilo, tak jsme museli opustit, ale jinak jsem tam začal pracovat a teďka konečně končím. No a zážitků tam bylo skutečně moc, o některých se ani nedá vykládat, ale bylo to pěkné. A je škoda, že to nevydrželo a nedá se nic dělat.